V tomto instruktážním videu si představíme konfigurátor prutů a podběráků na e-shopu CarbFanatics.cz. Konfigurátor je nám pohodlně dostupný prostřednictvím horního menu a nyní před sebou vidíme úvodní obrazovku po vstupu do této části e-shopu. Zejména nacházíme-li se zde poprvé, je na místě věnovat pozornost krátké textové informaci v dolní části této stránky, která nám ve stručnosti představí fungování celého systému. My si pro účely tohoto videa předvedeme praktickou ukázku konfigurace prutů s tím, že konfigurace podběráků probíhá v podstatě totožným způsobem s jediným rozdílem, že jednotlivých kroků pro konfiguraci kýženého produktu je poněkud méně. Vidíme, že v případě prutu máme 7 kroků, které nás dovedou k úspěšné konfiguraci. Prvním krokem je výběr blanku. Vidíme před sebou jednotlivé komponenty, ze kterých můžeme vybírat. U každého produktu máme název, jeho kód, krátký popis, cenu, obrázek, tlačítko více informací, na které když klikneme, zobrazí se nám více informací. Jejich součástí může být, tak jako v tomto případě, třeba i video. Kliknutím na zavřít tento detailní výpis informací zavřeme. Měnit jednotlivé položky můžeme jednoduše kliknutím. Ve většině kroků je přípustná vždy pouze jedna položka, ale o tom si řekneme víc příště. Čemu je dobré věnovat pozornost, je to, že výčet těchto komponent, který jsme právě viděli, není konečný, ale máme zde k dispozici i více stránek. V případě blanků jich vidíme 9, takže můžeme vybírat z opravdu pestré škály produktů. Ve chvíli, kdy máme vybrán komponent, který chceme použít, není nic jednoduššího, než tento zaškrtnout a vidíme, že zde v tomto přehledu komponent vybraných pro náš konkrétní konfigurovaný prut se nám ukazuje námi zvolená komponenta Century ADV. Ve chvíli, kdy jsme se svým výběrem spokojeni, ho potvrdíme a posuneme se do dalšího kroku, kterým je výběr sedla. Zde uplatníme v podstatě analogicky vše, co jsme si řekli. Vidíme obrázek, vidíme název, vidíme kód, vidíme tlačítko více informací pro rozkliknutí detailního popisu. Opět vybíráme, máme zde k dispozici několik stránek. Po potvrzení výběru se nám zde v náhledu vybraných komponent zobrazí námi vybrané sedlo. Tento výběr opět potvrdíme a posuneme se na další krok. Tím je výběr očka. Zde opět platí to, co už známe. Máme zde seznam komponent, opět na několika stránkách, název, kód, detailní informace, včetně videa, takže vybereme, co uznáme za vhodné. Opět vidíme, že se nám zde v náhledu vybraných komponent dle našeho výběru mění aktuálně vybraná položka. Můžeme se tedy posunout do čtvrtého kroku, kterým je ovin oček, což je krok, který je poměrně zajímavý, neboť zde můžeme vybírat hned několik komponent najednou. Uvidíme, že oviny jsou rozděleny do tří kategorií. V ovinu číslo 1 máme několik barevných spekter s tím, že opět máme předvybranou první základní možnost a můžeme libovolně tuto volbu změnit. Například tak, že si vybereme neonovou barvu. Opět zde vidíme, že se nám tento výběr potvrdil. Ovinu můžeme vybrat více než jeden. Nyní ve druhém ovinu vidíme, že se nám opakují
barevná spektra, takže k neonové barvě můžeme přidat například fuchsiovou, kterou opět máme zde v tomto výběru. Chceme-li a cítíme-li se kreativně, můžeme vybrat i třetí barevné spektrum, například žluté, dám si tuto žlutou. Nyní vidíme ve výběru námi zvolených komponent všechny tři tyto oviny, včetně jejich cen. A můžeme pokračovat dále na další krok. Nicméně zvláštní pozornost bych věnoval zde tomuto poli popisu kombinace, kde můžeme zadat libovolný text. Libovolný text, který specifikuje námi požadované provedení kombinace ovinů, tak jak jsem zde napsal právě teď. Tato informace není povinná, může a nemusí být vyplněna. V případě, že si kombinaci ovinů rozmyslíme, je potřeba upozornit na to, že v případě, že chceme některou z barev odebrat, je potřeba postupovat směrem od konce, nejdřív zrušit výběr třetího ovinu, pak zrušit výběr druhého ovinu a nyní můžeme vybrat jinou barvu dle našeho uvážení. Například denimovou a řekněme si, že můžeme být v tuto chvíli s kombinací spokojeni a budeme pokračovat na další krok, kterým je výběr rukojeti. Zde máme opět klasický výpis, tak jak ho známe. Máme zde různé produkty na výběr, opět tlačítko více informací. Při potvrzení výběru se nám rukojeť zde zobrazuje mezi námi zvolenými a vybranými komponenty. Jsme-li s výběrem spokojeni, pokračujeme na další krok, kterým je výběr doplňků, kde bych opět upozornil na toto pole volba jména, které je opět nepovinné. A zde můžete vyplnit libovolný text, který chcete, aby byl na vašem prutu použit. Nejčastěji patrně vaše jméno či vaše iniciály. Co se týče výběru komponent, tak zde opět platí klasické název, detailní informace, cena, obrázek. Ale to, co je zde poněkud odlišné a vyplývá ze zaškrtávacích čtverečků, je to, že zde můžeme kombinovat více komponent a to způsobem de facto libovolným, takže navolit si zde můžeme, co uznáme za vhodné, s tím, že opět námi vytvořený výběr vidíme v tomto náhledu konfigurátoru. Jsme-li s konfigurací spokojeni, potvrdíme a pokračujeme na další krok, kterým je potvrzení naší konfigurace, kde vidíme rekapitulaci námi vybraných komponent. Můžeme doplnit nějakou další poznámku k této zvolené konfiguraci a pak již stačí potvrdit a přejít do nákupního košíku, tak jako v případě jakéhokoliv jiného standardního produktu. Ve chvíli, kdy se nám konfigurace přenese do košíku, vidíme zde takovýto seznam a můžeme pohodlně pokračovat v nákupu. Takto jednoduše tedy můžeme ovládat konfigurátor na e-shopu Carp Fanatics. Přejeme vám mnoho zábavy.
mnoho krásných, zcela unikátních udic a mnoho příjemných zážitků u vody.